No tak, protože já už jsem u pana Krause byla ještě v době, kdy se to jmenovalo sauna a bylo to malinko o něčem jiným, tak mě to tak nějak, jako bych řekla, moc nepřekvapilo, protože jsem si říkala, že už pomalu jsem na řadě zase. Tak oni většinou se lidé ptají na to, jak jsem se k tomu dostala. Takový, což už trošku je pro mě jako nuda, ale umím to odříkat. Pak si někde přečtou a poslechnou, co jsem řekla, tak se do toho chtějí jako to nějak jako se toho chytnout a rozvést a podobně. No tak většinou to není nic jiného, než v podstatě informace z prostituční scény. Ale tak jako jestli třeba má nějakou zajímavou sexuální zkušenost, kterou by se chtěl nám svěřit. Tak mám i nemám. Já si myslím, že ji mám tak akorát. Děkuju moc.